Sedím teďka v prodejně Guitar Park na Jungmannově náměstí v Praze. Chtěl bych vám představit kytaru značky Kord. Je to typ model EVL A6. Je to kytara podle mě pekelně černá. Má zabudovaný snímač Fishman, je to piezo snímač pod kobylkou. Potom je tady, jsou tady korekce, výšky a pasy a středy. Má to tady i ladičku a volume. Kytara je to podle mě určená spíš pro rockovější hráče, pro hráče blues nebo pro rockovější písničkáře. Kytara je to, má tenčí luby, což znamená, že je to spíš určená kytara na hraní na aparát, i když i takhle hraje skvěle. Doporučil bych ji mladým klukům, který potřebují mydlet do kytary a vypadá to dobře, protože tato kytara vypadá výborně.